jsou na řadě zprávy z radnice. Starosta je připraven odpovědět na dva divácké dotazy a tisková mluvčí sdělí více informací o akci pro seniory a jak mohou sportovci podpořit handicapované osoby. Cituji první divácký dotaz. Jeden z diváků se vrací k otázce totému s ceníkem u benzínky na ulici Obránců míru. Dříve jste, pane starosto, uvedl, že to bylo schváleno zhruba před 20 lety. Problém je v tom, že ten původní schválený totem byl úplně jiný a tedy bránil v rozhledu do křižovatky minimálně. Ptám se, kdo schválil ten totem v Porobě, co je tam v současné době. Skutečně v roce 2002 v rámci rekonstrukce čerpací stanice byl schválen tedy i totem, který tam původně byl. Ten současný byl instalován v souvislosti s převzetím tedy firmou ONV a na to už žádné povolení vydáváno nebylo. Uvedený totem není součástí komunikace a není nějak v rozporu se zákonem o pozemních komunikacích. Z hlediska bezpečnosti a plynulosti silničního provozu má tohle na starosti a tu státní správu vykonává policie České republiky. Na základě vašeho upozornění požádáme policii České republiky, dopravní inspektorát v Novém Jičíně, aby tu situaci na místě vyhodnotil a zvážil, zda není potřeba z tohoto hlediska udělat u benzinové pumpy nějaké opatření. Cituji druhý divácký dotaz. Druhý týden nejdou veřejné hodiny u kruhového objezdu. Podobná situace už nastala dříve. Jedná se o stejnou závadu a kdyby mohly opět fungovat? Děkujeme za upozornění. Společnost Lumeco, která má údržbu na starosti, prověří rozsah závady. Zda se jedná o nějakou vážnější poruchu, tak bude oslovena odborná firma, která provede opravu. A já bych poprosil občany, pokud zjistí, že ty hodiny opět nepůjdou, aby z hlediska rychlosti odstranění přímo kontaktovali společnost Lumeco, buď telefonicky nebo přes webové stránky, e-mailem a podobně, a tak to urychlí opravu těch hodin. Sportovci mohou podpořit handicapované děti, jakým způsobem, přiblíží tisková mluvčí. Nadace ČES v souvislosti s právě probíhající zimní olympiádou spustila mobilní aplikaci EPP neboli Pomáhej pohybem. Díky ní mohou lidé při nejrůznějších zimních sportech se zapnutým mobilním telefonem v kapse sbírat body a ty poté přidělit některému z neziskových projektů. Nadace ČES body převede na finance, které rozdělí potřebným. V současné době je ve hře 7 neziskových projektů, z toho 2 je možné podpořit z Moravskoslezského kraje. Vysportovanými body mohou lidé pomoci například základní amatérské škole Motýlek, a to konkrétně na zajištění každodenního svozu handicapovaných dětí do tohoto zařízení. Radnice připravila další ročník cyklu Aktivní senior. V rámci něhož se například proškolí řidiči i neřidiči. V rámci zmíněného projektu Aktivní senior 2018 se ve středu 21. února uskuteční přednáška Senior v dopravě a neb školení řidičů i neřidičů. Otestovat své znalosti základů silničního provozu mohou řidiči a také chodci nebo cyklisté, a to od 15 hodin v zasedací místnosti 10. patra Kopřivnického městského úřadu. Zájemci si užíví nejen znalosti pravidel silničního provozu, ale povedou také diskuzi a dostanou odpovědi na otázky týkající se praxe na silnici. Vstupné na akci je zdarma. Co vás čeká v dalších částech Kopřivnického magazínu? Než zahájíme kulturní blok, nabízíme vám třetí díl seriálu Nebojte se internetu, který se týká online nakupování. Poté navštívíme charitativní akci s Voxelem a seznámíme vás s letošní Mini Copper Star. Ve sportu přiblížíme finále bowlingové ligy, ve finále Nerf ligy Kopřivničané obhájili loňské vítězství a druhý podnik Rally Cupu ovládl Roman Odložilý. A nebudou chybět další sportovní výsledky. Vše zmíněné uvidíte po reklamním bloku.